takhle se u nás na dědině myjou kameně. Bude tady trošičku bahniště, ale to nevadí. My se budeme aspoň mít na čem klouzat. Neboj, neberu tě. A tady toto už by mělo eventuálně být hotové, tak necháme to uschnout a uvidíme. Hlavně se to dělá kvůli travě, protože je tam plno hlíny a přerůstala vlastně hlína, teda tráva. Takže aby to tam nebylo, i když tam mám plachtu. Jenomže kameny byly tak špinavé, tak se to čistí. Kamo. Musí se to probírat, no bohužel. To jinak nejde. Trošičku jsme to zanedbali, no, dali jsme to do hlíny a teď si máme takovejhle problém. Takže příště, když budete kupovat kameny, nedávat na hlínu. Dobrá rada na zlato.